Milí a vážení televizní diváci, přejeme vám krásný adventní čas a je mojí velkou radostí, že už po třetí zde z vesničky Břve se můžeme setkat v rámci cyklu Jde o život. A tak jako ty první dva díly i dnes mohu mezi námi přivítat otce Karla Martina Satoriu a budeme pokračovat v tom našem celku a v našich úvahách o modlitbě. Chtěl bych na úvod zaprvé poděkovat všem, kteří jste jak otci Karlovi, tak mě napsali celou řadu velice povzbudivých mailů. Chtěl bych taky poděkovat všem, kteří jste svoje vzkazy a díky telefonovali. Chtěl bych také pozdravit paní Cigáníkovou ze Slavičína, tam teďka dával duchovní cvičení, tak jsem slíbil, že tuto milou farnost pozdravím, tak také přeji krásný advent. Celé naše setkání vzniklo na základě knížky Život je sakra zajímavý, která mezi tím dostala celou řadu cen. Otci Karlovi blahopřeji. A dostáváme se dneska k tématu modlitba 2. No to naše minulé setkání v listopadu jsme si udělali určitý odrazový můstek a mluvili jsme o tom, že modlitba je takové to základní oslovení ty, že modlitba je vztah a že vztah musí růst a že modlitba jistě, že pro nás, pro Evropany, na první pohled vypadá jako cosi jalového, cosi, kdy vlastně jako bych ztrácel čas, protože nevytvářím žádné hodnoty, nic nevyrábím, nedostávám za to peníze a podobně, ale přesto cosi, co člověka hluboce proměňuje. A dneska otec Karel bude mluvit o tom, že francouzské slovo prière znamená francouzsky jak modlitba, tak také prosby, a že vlastně mezi těmito dvěmi slovy není až takového velkého rozdílu. Otče. Tak já přeji pěkný večer a chtěl bych tedy navázat na tu rekapitulaci krátkou. Když jsem poslouchal tu naši nabídku nebo ochutnávku minulou, tak jsem si uvědomil, že možná se opakoval ten efekt, o kterém jsem mluvil, že mnohá z toho mohli mít trošku hokej. Protože jsme se dívali na modlitbu, nebo snažili jsme se představit fenomén modlitby jako něco, co skutečně klade otázky, což je i naším záměrem představit nebo připomenout, že modlitba nesmí pod sankcí ztráty života být něčím zabetonovaným, něčím jednou provždy, protože jde o projev, významný a základní projev vztahu. Mně se na tom nejvíc líbilo, nebo jedna z těch věcí, která se mi velmi líbily, to, že modlitba je vztah a že vztah se nedá dát do tekutého dusíku, že vztah musí růst a kdo se začne modlit, tak je ztracen. No, kdo se začne modlit, to bych ještě neřekl, že může být ztracen, ale kdo se tou modlitbou začne zabývat. Kdo si připustí otázky právě růstu, otázky efektivity modlitby. Pokračuj v tom. Takže dneska jsme se rozhodli dát tomu našemu zamyšlení a natož našemu setkání s modlitbou takovou určitou pevnější linii. A ta linie by bylo možno ji charakterizovat slovy modlit se je normální. Opět, co vlastně, o co zde jde? Jde nám o to, když se nad tím zamýšlíme, abychom rozpoznali, že modlit se patří k přirozenému a zdravému lidskému projevu. A tedy, že modlitba v našem životě má asi takové místo, takovou důležitost,
a v podstatě je ve stejné linii jako umění navazování kontaktů, jako umění rozpoznávání toho spektra událostí a odpovědností, které ke mně patří. No. Tedy, že jde o normální lidský projev a když je normální, tak samozřejmě bych mu měl rozumět. Měl bych rozumět jeho zákonitostem a jeho úskalí. Takže dnes bychom se vydali po této linii. Jak tady Orko řekl, francouzština opravdu tu souvislost s životem, modlitba a život, chrání nebo ošetřuje právě tím, že má jedno slovo, jak pro modlitbu, tak pro prosbu. My taky užíváme někdy... No, úplně ne. Jo, my máme přímluvy, přímluvy a my tomu říkáme přímluvy, ale Francouzi tomu říkají prière. Ale prière je taky zároveň modlitba jako tak, taková. Ale my taky užijeme někdy prosba k Bohu. Jo. Ale oni nemají nic jiného. Já vím, že ze začátku, když jsem se učil jazyk, takže tak to si tak pamatuju, jsem někde byl vyslán s tou svou ubohou francouzštinou a že se tam na dveřích bylo napsáno prostě francouzský název a já jsem si ho přeložil, modlitba, zavírejte dveře. Jo. A říkal jsem si, co to je, nějaký zbožný obchod. Jo, protože to bylo, a pak jsem jako poznal, to bylo opravdu na začátku, tak jsem poznal, že... Prosím. Zavírejte dveře. A tohle užití vlastně jednoho pojmu pro obojí je skutečně jako něčím, co pomůže nebo co pomáhá, aby ve vědomí člověka vznikala taková linie, která není umělá a která z přirozené prosby nebo na základě přirozené prosby dá porozumět té prosbě k Bohu. Jo. A myslím si, že to je jako hodně dobrý. Jenom u vlastně pojmu prosba. Co to je prosba? Prosba úplně základně vyjadřuje, že něco potřebuji, co není v mém dosahu. Prosím tě, podej mi to. A to je hrozně dobrý, protože to je základní tvar modlitby. No. A ti Francouzi už to zároveň vnímají, jo, prostě, že podej mi něco a teďka ta potřeba toho, co potřebuju a co je mimo můj dosah, je samozřejmě něco, co se rozvíjí. Jo. A toto je vlastně něco, co člověk nebo co člověka charakterizuje. Od samého počátku. Člověk neustále tady tohle říká, aby si uvědomil, že abych byl, tak tě potřebuju. A člověk si to třeba uvědomuje jenom v takových nějakých chvílích evidentních, ale ono je to furt. Ono je to od samého počátku. A tady vlastně tohle je svým způsobem i tvůj obor, jo? Jako vidět ty souvislosti člověka. Jo. Na to snad ještě dneska přijde řeč. Napadá mě tady citát z jednoho francouzského spisovatele současného Rémy Brague, který říká, život není fakt, ale dar. Život není fakt, ale dar. Jo? To je přesný. No. No. To,
Tohle jsou takové pravdy, ve kterých se může sejít opravdu lidstvo. Jo? Že toto může odfajfkovat člověk bez nějakého konfesního souznění. Stačí jenom se sklonit a zamýšlet se a dívat se, vidět sebe. Toto člověka charakterizuje a dalo by se říct, že vlastně ta naše existence je v každém okamžiku dotovaná tímhle. Někdy si to zase uvědomujeme více, někdy méně. Už náš vznik, myslím biologický vznik, vlastně to je obdarování. Jo, je fakt, že někdo řekne, kdo se o to prosí. Jo, vlastně, a bohužel teda čím dál častější, velmi, velmi nešťastné, nebo náhledy nešťastných lidí na život. Že člověk jsem byl vržen a jediné, co zbývá, je vrátit Bohu vstupenku. Tak. Karamazovi. Jedině, ještě dovol tady tenhle ten krátký úvod, že vlastně ta potřeba podej mi, dej mi, pouč mě, uveď, nebo vezmi mě na ramena tak vlastně to je ten základní projev toho, že člověk je tvor společenský. To společenství, někdy se užívá, ten je společenský, ten není společenský, ale to se užívá samozřejmě na základě docela, ne bezvýznamných, ale povrchních šikovností či nešikovností. Ale člověk je společenský existenčně. A to je fakt. Tohle je fakt, který bohužel dostatečně není připomíná. Napadlo mě k tomu jedna přednáška, velmi krásná, velmi smutná. Ještě než jsme s našimi studenty jeli jednoho roku do Auschwitz, tak jsme měli přednášku, která se týkala holokaustu. A té přednášce se to krásně říkalo, nebo krásně, pravdivě a strašně smutně, že lidé, kteří přijdou do toho koncentráku, tak jsou nejprve okradeni o svoji kulturu, o svoje divadla, o svoje koncerty, o svoje modlitby, potom o svoje modlitební oblečení, potom o svoje oblečení jako takové, potom o svoje jméno a úplně na závěr i o to svoje tělo. Zatímco člověk, který se normálně narodí do nějaké komunity, tak rodiče mu dají tělo. Potom mu dají jméno, potom mu dají jazyk, potom mu dají šaty, které ho nějak charakterizují, potom mu dají kulturu, ve které to dítě vyrůstá, a to dítě, až je potom individuovaná osoba, tak v manželství ono samo daruje jednou sebe sama, daruje své tělo někomu jinému. Jo? Takže jak tady ta kultura smrti a ta kultura života vlastně vycházejí ze stejných principů a mě to připomnělo to, že jakkoliv jsme, no tak jsme, protože jsme spoustu věcí dostali a dostáváme. Tady asi se hodí, že ocitovat opět tu pravdu, která je nadkonfesní, kterou apoštol Pavel píše do Korinta. Proč se prosím tě, co ze sebe dělá? Ukaž mi něco, co jsi nedostal. A jestliže jsi dostal, tak proč děláš, jako bys nedostal. To je základní pravda. Tady, jak říkáš, tady to auschwitzské memento. Člověk si třeba tady tohleto je schopen uvědomit. Ale ještě je tam hrozně důležitá věc, aby
to pochopil jako základní princip svého života a nezastavil se. Jo. Nezastavil se. Samozřejmě, jo, tam jak říkáš, potom je schopen sdělit život dalšímu, ale jeho život nekončí. Jo. On, jo. Bylo by zlé, kdyby to byl konec jeho prošení, jeho prosby, konec takové nějakého poznání, že potřebuju dál něco, co mi umožňuje, abych byl. No, no. Tohle charakterizuje. No, možná to, co říká Pavel, to, že v Bohu žijeme, pohybujeme se a jsme. No. A kdybychom nebyli, tak nejsme. No. A kdybychom nebyli, tak nejsme. A mě to teda ještě připomíná texty z Nového zákona, které mám velmi rád a které o tomto mluví. Tak první je samozřejmě podobenství o hřivnách. Když Pán Bůh dá jednomu pět, jednomu dvě, jednomu jednu a odejde. Ale ten člověk, který má jich podnikavě využít, tak za prvé ví, že je dostal. Jo? Druhý je podobenství o takzvané o těch proradných vinařích zase, že Bůh je podobný vinaři, který vysadil vinici, plot, strážní věž, lis, pronajme vinařům a odcestuje. Bůh vždycky člověku něco dá a zmizí ze scény. A teďka se starejte. No. A třetí, to je to podobenství o posledním soudu, jak běda tomu čeledinu, kdyby si říkal, tak Pán dlouho nepřichází, začne být čelediny a děvečky jíst pít opětce a Pán přijde v den, kdy to nečeká v hodinu, kdy se naděje. Takže zase ta představa toho, že Bůh mě dává, ale dává mě proto, abych já s tím něco udělal, aby to nějak rostlo. Jo, aby to nějak jako mělo nějaký pokračování. Takže na jedné straně mi z toho vychází jako obrovská velikost člověka a to, že Bůh mě věří. Že Bůh mě věří, že když mi teda takhle něco dává, zasypává mě, takže já s tím něco udělám. Že to moje hřivna má vydat dalších 5-10 milion. Tady samozřejmě, jo, bych vzpomněl svatého Jana od Kříže, který velmi, velmi jasně naznačil, jak má vypadat ta bdělost. Jak? Jo? Říká, mám dojem, že to píše nějakému tomu bratru, Konvršovi, a parafrázuji, ale říká, dary jsou dobré na to, aby ti pomohli vystopovat dárce. Tohle je ten, jo, tímhle vymlátím z ty hřivny skutečně, no, co můžu. No. Když mě k tomuhle tomu pomůže, když ten dar, on jako nezmizí, i když jako to tak vypadá. Když je ten vánoční čas, tak abychom se od těch dárků obrátili k rodičům. Aby ten dárek hledali, připomínal. Hledali tady to. A tady, tak jak jsme k tomuhle došli, vlastně, že my jsme neustále produkty dávání, jo? Dotačními tituly až do smrti, jo? Budeme tady tohle. A tady je důležité, aby člověk, a k tomu je modlitba, udělal tenhle ten krok, který mu umožní vidět, k čemu to dostal. Jakže se to zdá evidentní. No, tak proč? Jo? A teďka si svoji kariéru, jo, představíš, no tak k tomu jsem to dostal. Ne. To jsou samozřejmě souvislosti. Jo? Dostal jsem toto proto, ale tam stále je, aby se hledal, od koho jsi to dostal. Jo. Tohle, aby tě zajímalo. Protože tak, jako o tom ještě budeme mluvit, jo, na tom daru je fakt důležitý ten dárce. Jo. Tady já bych taky ještě připomněl takovou praxi, která k té modlitbě samozřejmě patří, protože ona ji živí nebo provokuje. Stará praxe a pro někoho bohužel vousatá, jo, zpytování svědomí.
Já jsem si uvědomil tady tak, jak člověk o tom přemýšlí, jo? Jak určité rozměry radostné zvěsti byly o radost obrány. A tady tohleto souvisí, to zpytování svědomí, jak jsme hovořili o tom, že Bůh se se mnou nechce bavit o hříši. Co je to zpytování svědomí pro většinu lidí? To rozjímání o hříších. To je, já bych si dovolil říct, když teďka možná někdo mě bude považovat za nevím za co, že to je nekřesťanské zpytování svědomí. Já mám zpytovat svědomí, rozpomínat se na svá obdarování. No a není to tak, že teda základním mým nastavením, samozřejmě prosba, ale vděčnost, ne? To je přece základní nastavení člověka. Vděčnost no, za to, že jsem... No ale to je ono, jo. To je ono, ale co to je být? Já to vezmu via negativa. Co to je být nevděčný? No představuješ si, stačím sám. Je to, nevšímáš si obdarování. To je nevděčnost. Jo. A opět jo, to zpytování svědomí, a třeba pro, možná ještě to je v kodexu, že pro řeholníky to bylo závazné, že každý den je třeba zpytovat svědomí. Ale přesně v téhle linii radostné zvěstí zpytovat, co všechno jsem dostal. Mám dojem, že Ignác Loyoli dokonce říkal jezuitům, že kdyby na nic neměli čas, tak na zpytování svědomí si ho mají udělat. Ale na jaký. Věc. Ale no. Tady je důležitý na jaký. Já znám lidi, kterým bych zpytování svědomí zakázal. No. Protože je tak problematizuje, protože to utápí do nicoty a já nevím do něčeho. Zpytovat svědomí znamená zabývat se Bohem. A Bůh je ten, kdo mě obdarovává, tedy zabývat se svými dary. Takže tohle bych se přimlouval, aby byla, protože, jak jsem říkal, to už je takový krůček k děkování a k další prosbě, ne z toho důvodu, že chci stále jako víc, to chci, ale že mě to vede nebo utvrzuje v přesvědčení, že tímhle tím způsobem se ke mně dostává úplně vše, jak to říká ten apoštol. Modlete se a tady zase, jako aby nebyla zničena imič Boha, jako někoho, kdo nedá, dokud teda jako neškemrám. Opět on víme, a ještě se k tomu dostaneme, on darem upozorňuje pouze na to, že chce být darem. On. Jo. Tohle. Máš tady v papírech zmínku o jihoamerických indiánech, která by měla určitě zaznít. O indiánech, jo. Ne, vypráví. O indiánech, no... Já jsem, možná religionisté by teďka zase vyskočili. To je jedno, tady jde o ten obraz, to je jedno, princip, jak to bylo. Odpuste mě, religionisté. Někde jsem četl zamýšlení nad tím, jak nějaký kmen, nebo indiánů jihoamerických, byl analyzován jejich křesťanství, jo, už kteří přijali křesťanství, bylo analyzováno, protože se nějak zjistilo, že zvláště oni tu víru dostávali opravdu na vidlích, jak se říká. Jo. Prostě
Španělé tam přišli a byl to děs. Jo, jakým způsobem. Přesto ji přijali a přijali s obrovskou vděčností, což může být, že jo, popřením takových nějakých těch představ nebo teorií, jo, že třeba to přinášet srdcem. To je, tam to bylo opravdu drsně spojeno s tím, co se tam tehdy dělo kvůli zlatu. A proč to říkám? Pro ně křesťanství znamenalo obrovské osvobození. Oni měli v sobě velmi živý instinkt, že budoucnost, příští den je něco, na čím je strašný otazník. A to je naplňovalo obrovskou úzkosti a to prý bylo i důvodem k těm děsivým obětem, jo, kdy elitu vlastně mládeže, jo, svoji obětovali, aby uprosili Boha slunce, aby druhý den vyšel. A to se dělo. A ten národ žil v neustálé úzkosti, no, což člověk jako si dokáže trošičku představit, a co ne. Když tam přišlo křesťanství, tak přes všechny tady tyhle ty okolnosti zvěstovalo, že ten příští den, no, to pokračování mého bytí je v rukou milující bytosti. Oni po tím skočili okamžitě. A nepustili. Vlastně. A Španěli tam mohli vydvádět, co chtěli. Ale ta intuice je geniální přece, jo, že to není zadarmo, jako, že, nebo že to je zadarmo, ale že to je dar, jo, že by to mohlo nebýt. Jo? Že by to mohlo nebýt. A tohle je něco, co vlastně nějak uniká naší pozornosti. Že by to mohlo nebýt. Jo? Tady to je. Ale já bych ještě, vlastně, nebo tohle nám napomáhá k tomu, zeptat se vlastně z té prosby, když řekneme modlitba, prosba, prayer, kde se začne rodit modlitba. Jo? Jo, v té francouzštině, kdy to prier přestává být prosbou a začíná být prosbou k Bohu, začíná být modlitbou. Myslím si, že jednak je to adresátem. Jo, začnu u adresáta. Jo. Že k tobě se nemodlím, orko, řekni mě, vysvětli mě tohle, nebo pomoz mě s tím. A nemodlil bych se ani, kdybych chtěl takovou službu, jako záchranu života třeba. Furt bych tě prosil. Jo. Ta prosba začíná být modlitbou opravdu adresátem. Jo? Tam je to. A nejenom tedy adresátem, ale obsahem. Já prosím a pak se modlím. Jestliže mojí potřebou je něco, co mi ty člověče, ty země nemůžeš dát. A já to nutně potřebuju k životu. To mě vede k jednému geniálnímu výkladu první kapitoly knihy Genesis, kde britský rabín Jonathan Sacks krásně říká, že my nejsme schopni už domyslet radikalitu tady toho Genesis 1, že třeba v tom světě starých řeků bohové a lidé vlastně žijí v jedné domácnosti, že to je jedna rodina, zatímco Genesis 1
jak břitvou odřízne Boha stvořitele od jeho stvoření, takže jakékoliv hledání smyslu uvnitř toho světa končí marně, protože ten smysl je mimo ten svět. A odtud modlitba k Bohu, který je jakoby na jiném listě knihy. Bohu, který tomu všemu vesmíru, tomu našemu divadlu tady dává smysl, a jakékoliv hledání smyslu, potřeba něčeho, to, k tomu se člověk musí odkazovat někam pryč. No, ten smysl, jo, on přímo dává, jo, možnost, aby to bylo, abych pokračoval. Jo. Tady já bych zde zase citoval svatého Tomáše, jo, když on říká, že modlitba je součástí mé přirozenosti, mého přirozeného vybavení. A už jsme se nad tím zastavili, jakého vybavení? No, tvého smyslu pro spravedlnost. Jo. O tom jsme mluvili minule. Toto, ano, jo. Ano. A teď? Dávat každému, co mu náleží, v míře, jakému to náleží. Jakému to náleží. No. Ale jako, co ti náleží? Jo, je to, i když spravedlnost jako taková je většinou vnímána, aplikována vůči bližnímu, vůči někomu mimo mě, extra. Ale je důležité, víme, abych byl spravedlivý k sobě. Jo. Abych si opravdu dopřál to, co mi náleží v míře, jaké mi to náleží. A tady, když tohleto slyšíme, tak si uvědomujeme, proč vlastně ten Tomáš strká modlitbu do spravedlnosti. Protože ta modlitba mi chce umožnit to, co mi patří. Jo. Život. A teď by mohl někdo vidět a říct, no dobře, no ale někdo se nemodlí a žije taky. Co s tím? Jo? Prostě jaký tam je to? No samozřejmě, že toto existuje. Žijí i lidé, kteří životem pohrdají. Přesto žijí. Ale ten, kdo opravdu jako chce nebo nechal se nalákat tím Ježíšovým, chci plnost, jo, života, tak právě ta spravedlnost ho neustále vede k tomu, aby ten život chtěl. Mě tady tohle jednou napadlo a jsem to napsal do nějaké knížky, že i děti, kteří popřou existenci svých rodičů, prostě žijí, protože jim ti rodiče dali život. Takže i když jsem ten největší ateista, tak to, že sám mám život, jak si svědčí o tom, že tady někde ti rodiče jsou. No, jo? No. Možná to je přitažený za vlastní moc. Ještě, ještě chci říct jednu věc, že už jsme to říkali minule, ale mně se ta myšlenka fakt jako velmi líbí, že člověk je kněz stvoření a že to našimi ústy tě chválí celý vesmír. Okay. Že člověk při každém mši svaté si to uvědomuje, že nejenom jménem mým a všech věřících a lidí, ale taky ptáků, zvířat a květin, našimi ústy tě chválí celý vesmír. Člověk má dar artikulace modlitby a v tom je cosi jako strašně pro mě osvobozujícího, vděčného nebo radostného, že člověk teďka může teda jako Bohu poděkovat za to, že dýcháme a za to, že tady jsme tady s tou přírodou a podobně. Pojďme dál. Máme za sebou modlitbu jako prier, modlitba zároveň jako prosba, prosím, protože něco potřebuji, protože nemám všechno, život jako dar, za dar se děkuje, to znamená základní postavení člověka, jako vděčnost za život, vděčnost za to, že jsem. Pojďme dál. No, ta vděčnost, já bych ještě právě, ta vděčnost je trošičku jako něco, co člověk
dělá ex post. Jo? Když to, ta prosba, jo, je něco, co přímo umožňuje hrozně důležitou lidskou situaci, kterou můžeme nazvat umění žít v pravdě. Máš tady termín konstruktivní bezmoc. Konstruktivní bezmoc, to je ono. Jo? Pravda o mně, přiznání si bezmoci je vstup do pravdy. Tady je právě jo, modlitba. Já tady tohle můžu pociťovat i ve vztahu nebo tváří v tvář člověku. Jo, určitou jako bezmoc, ale ona není tak absolutní. Protože tak přece jenom může být někdo zaskočit, jo? Někdo jiný. Když to modlitba mě upozorňuje, že jsem v tom nejzákladnějším bezmocný. Že abych žil, tak je třeba, aby mě někdo život, a teď je, ne dal, ale dával. Dával a ještě lépe, aby mě ho sdílal, aby mě dal ze svého. A tohle právě, jo, ta modlitba mě nemá vést jenom k poznání. Ha, Bože, ty, bez tebe, ty bys mě nedal, jo, že tak je konec. Ale ona mě, jestliže mě přivádí k tomuto základnímu rozpoznání, tak ona mě přímo do toho života noří. Protože, jak bylo řečeno, Bůh mě nic nedává. On se dává v každém okamžiku. A tohle je potřeba si, jako si neustále opakovat, aby člověk věděl, co od té modlitby má chtít, aby nechtěl méně. Jo, Téma na samostatnou přednášku. Jo? Rozumím tomu, když Ježíš o sobě říká, jsem cesta. Člověk tak představí. Snažím se rozumět tomu, když říká o sobě, jsem pravda. Jo? Ale co to je? To jsem třetí. Život. No, život. To je, ale já to vidím, jako, že to je úplně ze stejné kategorie. To všechno se děje. Cesta mě chce říct, musíš jít a na cestě poznáš. Jo. Pravda, musíš ji hledat a ne, že ji uchopíš, ale tím hledáním se do ní noříš. A život je přesně tohleto samé. Ty Boha, jak je krásný v žalmu, Bůh života mého. Můj život má Boha. Jo? Ty se se svým Bohem, kterým je život, setkáváš tehdy, když život chceš. A to není evidentní. My chceme, aby v životě bylo to, to, to. Ale chtít život. A toto, k tomuhle chtění, k tomuhle základnímu chtění, opravdu vede modlitba. Člověk rozpoznává život jako samostatnou nádheru. Jo. Mě to vede k jedné věci, o které jsem trochu v rozpacích, jestli to mám zmiňovat nebo nemám, protože to je jedna kapitola z biologie a držme se tématu modlitba a život, ale přece jenom, tady je současná biologie, která najednou má tady spoustu strašně důležitých filozofických a řekl bych skoro teologických konsekvencí. Jeden směr současné biologie přemýšlí o tom já a najednou zjišťuje, že to je, že celý život nebo celé dění na planetě můžeme opravdu chápat
teďka bez nějaké ezoteriky, bez nějaké planety Gaia a podobně, je to můžeme chápat jako daleko víc provázenější, než jsme si kdy mysleli. To řeknu třemi, čtyřmi větami. Jo? Takový ten klasický darwinismus, školní darwinismus, kterým trápíme děti na základní, střední a konec konců vysoké škole, je to, že se narodí spousta mládět a teď to prostředí vybírá ty nejschopnější, vybírá toho králíčka, co má nejhustší srst, nejbystřejší oči, nejrychlejší nohy a podobně. To znamená, že to prostředí, tady ty hory, tvoří vlastně síto, které škrtá ty špatné a vlastně vybírá nebo nechá rozmnožit ty dobré. Tím, že tady je zima, jsou tady bakterie, viry, jestřáby, lišky a podobně. Ta současná biologie najednou zjistila to, že to prostředí nejenom ty změny vybírá, ale že je tvoří. Že to prostředí je daleko silnějším hráčem, než jsme si kdy mysleli. A že to není tak, že jsem já, pak je nějaká zeď a pak příroda, kterou máme případně chránit, ale že ta příroda mě formuje. Že důvod, proč chránit přírodu, je jednoduše chránit. Řečeno, že ona je naší součástí. Jo? A myslím, že jsme to už vzpomínali v prvním díle, to je úplně jedno, to rád to zopakuji, jo? Že na tohle ti environmentální etici z úplně jiného konce, než opravdu tvrdí experimentální biologové, přicházejí, ale shodnou se v tom, že to slovo zdraví, health, anglicky, má stejný slovní základ jako whole, celek, anebo holy, svatý. Jo? A říkají, no, ono, nepředstavujme si, že člověk může zůstat zdravý uprostřed rozbité rodiny a uprostřed rozbité přírody. Protože health, whole a holy spolu souvisí. Takže najednou je zvláštní, že i ti, řekněme, tvrdí biologové, kteří opravdu se zabývají těmi tvrdými naměřenými hodnotami, fakty a podobně, tak si najednou uvědomují, že prostředí je mojí součástí a že ty hranice toho mého já jsou najednou určitým způsobem zpochybněny, pokud takhle můžu říct. Já to je. Pro mě to má jako velké teologické konsekvence, že vlastně ta příroda mě ovlivňuje, ona mě tvoří. Jo? To je poslední věc, poznámka pod čarou. Jo? To už se dávno věděla, člověk se jenom nedává do souvislosti, že třeba u želv nebo u krokodýlů dokonce teplota prostředí toho písku, ve kterém ty vajíčka jsou inkubována, tak rozhodují, jestli to bude samiček nebo samička. Prostě najednou to prostředí řekne strašně důležitý slovo do toho. U lidí to nefunguje samozřejmě. Jo? Ale určitým způsobem v jiných rozměrech, samozřejmě na jiné vlastnosti, to funguje i na nás. To znamená, to prostředí není jenom to síto, ale celý ten život jaksi spolu interaguje a ovlivňuje jedna věc druhou. A teda to si myslím, že tady se ještě budeme divit a tady může současná biologie jako velmi zajímavým způsobem inspirovat filozofii, teologii, kdo ví co. No. Určitě. Jo? Takže znovu to našimi ústy tě chválí celý vesmír, si člověk říká, aha, co když je to opravdu tak? Když to není jenom jo? Zbožná biblická, teologie nebo tak biblická nějaká, jo? Ale co když je to jako? Úžas, jo, nějaký. No, já o tom jsem přesvědčen a taky jsme to tady již vzpomínali apoštola Pavla v tom listu Římanům, jo? Kde vlastně mluví nejenom, že tě univerzum chválí, ale bez tebe celé univerzum trpí a naříká a čeká, až já, jeho mluvčí, otevřu cestu. A tady znovu, klidně se zopakujeme, tady vidím také důvod a imperativ, proč je povinné. Jestli tohle modlitba umí, jestli mě modlitba umí sjednotit s Bohem do takovéhle míry, tak je povinnost se opravdu modlitbou zabývat. Jo. Rozumět je. Jestli modlitba disponuje různou, řeknu, efektivitou, různou silou, tak je třeba, abych zvládl tu největší a nejoptimálnější možnost modlitby z lásky k tomuhle světu. To je. Možná ještě jednu věc, mám to tady připravené, možná stojí za to zmínit. Už jsme minule mluvili o tom, že Genesis 1 nám říká,
připomíná, že tvůrce tvoří tvůrce. Jo, že Bůh cokoliv stvoří, tak to nestvoří jako tu krásnou mramorovou sochu nebo jako ten sofistikovaný strojek, motýl, strojek narvaný elektronikou, ale že tvůrce tvoří tvůrce. Že Bůh vždycky něco stvoří a dá tomu kus toho stvořitelského charismatu. Ty si najednou díky současné vědě člověk uvědomuje, no ano, no ten vápník v mých kostech je stejný jako vápník ve vápencových skalách. Moje krev je červená, protože železo, které dává barvu železným rudám, dává barvu i mé krvi. Voda ve sněhu, v potocích a řekách je stejná jako voda mého těla. My jsme opravdu ta hlína, taková ta inteligentní plastelína, ta černozem, která otevřela oči a uvědomila si svoji existenci. Jo? Člověk je ze stejných prvků Mendelovy tabulky jako celý ten vesmír kolem a teďka otevírám oči a děkuji Bohu za dar života. Za radost z toho, že jsem. Člověk měl tančit z toho, že žiju. No, Orko, ale to řekne ti někdo, dobře, ta konečnost člověka, moje konečnost, je celkem pochopitelná. Vím, že nedisponuji s příštím okamžikem. Že je mi dán. Ale je to Bůh, kdo mi to dává? Já si neumím představit, že by to nebyl Bůh. Jo? Pozor na ty tři slova, jo? To je na ty tři písmena, jo? Protože fakt mám dojem z přednášek, který mám pro typicky lidi, kteří s kostelem nemají nic moc společného, že jak už tam slyší slovo Bůh, tak už tam jsou nějaké ty restituce a kde ví, nějaká sexuální morálka. Ale řekněme, že to je inteligence nebo myšlenka, která je za vesmírem a kterou říká křesťanství a můžu oslovit ty. To je to, co se skrývá za těmi třemi písmeny. Víš, mě vždycky tak jako překvapuje, fascinuje to určitě ne, ale překvapuje, jak člověk je pokoušen tam dosadit, jo, inteligentní univerzum a jak se brání tam vidět milující bytost. Jo, to je veliký tajemství. Jo, a samozřejmě to i, nebo zde vlastně se je další takový to zrození modlitby. I když já si vzpomínám, na Gimplu jsme měli jednoho pana profesora, fyziku a chemii nás učila. Jako dobrý, byl moc dobrý na jeho hodiny. Rád vzpomínám, ale on tak nějak jako, on byl pak takový trošku provokatér a on při každé vhodné či méně vhodné příležitosti, tam, kde se říká nedej Bůh, no, tak on říkal nedej přírodo, nebo díky přírodo. Jo, ale myslím si, že to byla spíš provokace než cokoliv jiného, ale já jsem si uvědomil, prostě, že i lidé třeba, kteří tam mají to univerzum třeba nějaký, tak by měli cítit takovou tendenci té prosby a díku. Protože každopádně, ať už je to milující bytost, anebo inteligentní univerzum, každopádně mne obdarovává. A k realitě člověka patří zdvořilost. Jo? Prostě zdvořilost. Já třeba musím říct, já miluju, mám takový, miluju zdvořilý děti. To mně připadá jako to nejkrásnější, co je. Když takový špuntí malý. Jo? Já jsem byl 8 let farářem na Jižní Moravě. Kde? Slovácku, kde? Nebo ono to bylo Slovácké Hanácko, na Vrbici a Bořetice, Starovičky. Tam se byla krásná léta, skvělí lidé, podvraceli jsme republiku společně. Ale to chci říct, že mě fascinovalo, když jsem přišel někde na návštěvu a takový malej špunt přišel a podal ti ruku a říkal, vítám vás. No, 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 no.
To bylo hrozně pěkný. Ale proč tady tohleto říkám? Že ta zdvořilost není jenom věcí Bontunu. Jo. Tak z dálky doléhá, že jo, z mého dětství, jak moje maminka jako vždycky říká, a nezapomeň poděkovat. Jo. A já jsem tak stvořilej zase asi nebyl a neumíš poprosit. Jo, tady, takovýhle. A ještě mě doléhá, to je zajímavé, ale to slyším její hlas. Když třeba vycházím, někam vyrážím, tak slyším, máš kapesy. A ještě k tomu ukáž. Z maminky by Lenin měl radost, důvěřuj, ale prověřuj. Ale ta zdvořilost, která člověku byla vtloukána do hlavy, jo, si uvědomuji, jak je důležitá, aby se opravdu dobře orientoval, ne jako mezi lidmi, aby nebyl brán jako nezdvořilej, ale dostává se do něj tady ta základní pravda. Furt máš za co děkovat. Já k tomu chci říct ještě jednu věc, kterou považuji za hodně důležitou, že ta zdvořilost jako v nás nějak je a že fakt si myslím, že má pravdu Viktor Frankl, který říká, že to slovo Bůh je vláčeno po zemi a že bylo zašlapáno do bahna a že Frankl říká, malují grimasy lidi a píšou pod to Bůh a že my, když slyšíme to slovo, tak už jsme naježení a už tam slyšíme sexuální morálku, restituce a podobně, kdybychom to nějak nahradili. Dobře, fakt si myslím, že jak když to člověk řekne tak jako náboženským slovníkem, že se ďáblu povedl až jako famózní výkon, že na této planetě a v této kráse je tolik ateistů. Jo, přece je normální a přirozené se modlit, je normální a přirozené poděkovat za dar přírody, za to, že dýchám, za to, že žiji, za to, že mám lidi, kteří mě mají rádi, za to, že jsou lidi, které můžu mít rád já. A to je naprosto přirozené nastavení člověka. A to nemá nic společného s církví, nebo s ornáty, nebo s restitucemi, ale z toho, že jsem, jo, z toho, že žiju. Tak co, dáme otázky? Jo? Vazí. Tak jo, vazí. Vamos, Španělé říkají. Petr Pavlát se ptá, děkuji za velmi inspirativní povídání. Otci Karlovi poděkujte, já si jenom ptám. Pro mne a snad nejsem sám, ale asi příliš pokročilé. To je moje velká obava, že ty už jsi přece jenom v tom problému jaksi tak ponořený, že věci, které mě a posluchačům nám připadají hodně komplikované, pro tebe ty už tam seš doma. Možná bychom fakt mohli trochu zpomalit a třeba některé věci dovysvětlit. Tak znovu. Prosím, mohli byste říci, jakým způsobem se učit modlitbě, odkud začít? Je uvědomování si vzácnosti života již také modlitbou, anebo alespoň jakýmsi připravováním se na ní? No. Já si myslím, že tady je to, samozřejmě beru to, že nejsem schopen třeba jako dobře věci vysvětlit, nebo, ale myslím si, že tady v té otázce se ukazuje problém, který je třeba řešit. Jo? Tady v tom ta podotázka, jestli je možno... Jestli je uvědomování si vzácnosti života již také modlitbu, já myslím, že určitě jo, ale nechám na tebe. Nebo alespoň jakýmsi připravováním se na ní. Právě tady tohle způsobuje, že ta modlitba je vnímána jako něco, do čeho se vydá vše. Jenže modlitba, tak jak, a to já jsem právě, nebo mým záměrem je ukázat, co vlastně ty dějiny hledání, dějiny modlení,
Jo? Co nám přinesli, s čím nám jako chtějí tu naši cestu pomoci udělat takovou snadnější, nebo aj, řekl bych, rychlejší. A modlitba, proto jsme tady dneska o tom začali, vychází, jak to ten Tomáš říká, z přirozenosti člověka. A tohle je nutný vědět. To je opravdu nutný vědět. Někdy to, já už jsem mnohokrát třeba narazil na to, jo, to je všechno pěkný, ale řekni nám, jak se modlí. Ale já chci-li někomu opravdu pomoci, no, tak je důležité začít z gruntu. Začít tam, kde ten člověk řekne, jo, tak tohle vím, o co jde. No, prosba, jo, že to je tohle, no, tak to je jasné. A teďka, když nad tím začnu přemýšlet, tak už se opírám o něco, co si dokonce umím představit. Jo. O co vlastně jde. A ty jsi, myslím, minule nebo dokonce předminule vyřkl tu důležitou věc, že modlitba člověku nechce dát nic menšího než zkušenost dávajícího se Boha. To jsi říkal ty určitě. To říká Ratzinger. Jo, tohle říká tohle. A někdy právě takové ty modlitební, nebo to, co se ptá Petr, jasně, jo, vlastně mám zážitek a řeknu, jo, Bože, ty jsi dobrý, jo, ty jsem šťastný, děkuju ti. Jo. Jenže to je něco, co modlitbě má napomáhat. Ale co může také modlitbu zastavit? Protože ono mě to sice jako dá chvíli vzpomenout na Boha. Poděkovat mu, jo, protože být s ním, ale ona ta modlitba umí ještě něco daleko, daleko většího. Jo. Takže tohle jistě nebránit se, jo, těmto zážitkům, ale nebránit se tomu, jako pochopit, o co v té modlitbě jde, jak to u toho svatého Lukáše je, což Bůh nedá sám sebe tomu, kdo jej prosí, a on se nedává, takže já bych o tom nevěděl. On chce, abych se z toho radoval. Já myslím, že ono je to myšleno tak, že já mám teď, jsou ty Vánoce, že jo, tak já mám obraz toho dítěte, který rozbaluje ty dárky. A že to je jakoby snad základní nastavení člověka, že dostávám něco, co je hezký, na co vím, že nemám vlastně nárok, nebo co jsem si nějak nekoupil, nezasloužil, a děkuji Bohu za každý nádech, za to, že jsem přátelé a podobně. A tohle mě potom vede dál. Jo? A to, ten text Lukáše, který... No tak, má. Jo? Ten text Lukáše, který jste říkal, jo? Což váš nebeský otec nedá Ducha Svatého těm, kdo ho prosí. Tam je konkrétně. Jo? Takže jistě, že to je katapult, který člověka potom švihne dál. Toto je hodně, hodně důležité. My jsme to na začátku říkali, být maximalisty a chtít o té modlitbě vědět co nejvíc. Jak jsem říkal, neužívat modlitby jak já počítače, jenom jako psací stroj a tím to končí. Protože ta modlitba má opravdu moc mne sjednotit s Bohem. Další dotaz, který se nám tady už objevil v mnoha mutacích minulé a dokonce předminulé, mám dojem.
Karel Satoria říká, naše existence je v každém okamžiku dotovaná. Proč děláš, jako bys nedostal? Ano, ale jak si být vědom daru? Vždyť mnoho lidí prostě život jako dar prožívat nemůže, protože se jim objektivně nedaří. Lidství stále naráží na utrpení. No, to je opravdu otázka, která se stále obrací. Ale já doufám, že to nebude znít jako cynicky. Ty vzpomněl se Auschwitz, jo? A jo, ta otázka je taky věčná, nebo věčná od té doby, co Auschwitz byl. Kde byl Bůh v Osvětimi? Jo? Kde byl? A jak odpověděl ten rabín, řekl, v přikázání nezabiješ. Tam byl. A utrpení, to je ta moudrost i jedna jo, z kapitol moudrosti kříže. Utrpení neznemožňuje vnímání života jako obrovského daru. Ale to je ono a tady to je sebe. Toto mě umožňuje modlitba, která už se umí, která je schopná opravdu i v tom utrpení rozpoznat Boží přítomnost, která tam je. Což mě připomíná jednu báseň, kterou jsem nenašel na internetu česky, ale četl jsem ji, je někde vytištěná na papíře od Martina Brandštetra, jmenuje se to česky, tuším, Josef Rakovar se přes Bohem. Což překrásná báseň, myslím si, že jedna z nejlepších od Brandštetra. Nějaký prostý člověk, Josef Rakovar, se modlí a teďka připomíná Bohu všechno to Bože, co jsi udělal pro to, abych v tebe nevěřil. A teďka tam vyčítá ten Auschwitz a ty oběti a teďka všechno to utrpení, které jeho postihlo a všechny ty jeho trápení a nemoci a úmrtí v rodině a všechno. Jo? A nakonec to končí, ale já přesto všechno v tebe budu věřit a budu se k tebe modlit Adonai Elohenu, Adonai Echad. Jo? Jakoby modlitba, která absolutně nezávisí na tom, jestli moje modlitby, prayer, byly vyslyšeny nebo nevyslyšeny, jestli Bože, ty jsi mě odpověděl, jako cosi, co tryská znitra člověka a co je daleko a daleko hlubšího než ten povrch věcí. Tohle může napsat žid. To může napsat křesťan. To může napsat křesťan. Ale tohle, to je právě ono, taky jsme chtěl jsem říct, to... Chtěl jsem říct, člověk, který si zažije Auschwitz, to může napsat. Jo, no? Člověk, který si prožije teda jo, utrpení, no, Job, jo, no. Tady tohle může napsat. Jo? Ale já tomu rozumím, že tam ani nejde o nějaké zatnuté zuby, přesto přeze všechno. A ten člověk ví, komu uvěřil, jak to říká ten Pavel. Jste, on ho nestratil z očí ani tam mezi těma komorama. Ale to je to, o čem nám tady jde, probudit zájem o to, že modlitbou je třeba se zabývat, modlitbě je třeba se učit a modlitbu takovouhle sjednocovací modlitbu za všech okolností je možno umět. A jistě můžeme vzpomenout, i jsme už vzpomínali minule, samozřejmě Getsemanskou zahradu. Jo? Padla na něj hrůza a úzkost. No. Ježíš potí krev, jo? Pane, je-li to možné, ať mě mine tento kalich. Ne, ale moje vůle, ale tvá vůle, ať se stane modlitba, která nebude vyslyšena. Zakladatel křesťanství Ježíš Kristus, o kterého jistě nikdo nemůže obvinovat, že má malou víru nebo podobně. Modlitba, která... Když se podíváš tady třeba z toho hlediska Ratzingerova, tak je jasný, že neexistuje modlitba, která není vyslyšena. Samozřejmě.
Máme tady ještě jeden dotaz, který ale je z trošku jiného soudku, ale my se k tomu nemůžeme nedostat. Jako určitě to někdy musíme zmínit a to je otázka na snad i třeba polohy těla u modlitbě nebo podobně. Ano. Otázka, jestli k modlitbě patří trocha nepohody. Posluchač či divák se ptá, je modlitba zadarmo? Ptá se ve smyslu, mám pocit, že modlitba se počítá v uvozovkách víc, když je spojena s určitým výkonem, než když je zadarmo. Tedy když sedím v pohodlném křesle a krásně medituji, tak až z té meditace usnu. Patří k pravé modlitbě trocha nepohody? No, to je slovo dormačky. Známe, že jo, z praxe tady těch mužů a žen modlitby, že si tu modlitbu dokázali, jo, znepříjemňovat. No, všelijaky ty košile, z čeho to byly, takový, ono to kousalo, svědilo. Že, jo, žínice a různý stahování. Tě. Ono to tak jako všechno dostávalo někdy až takový deviační podoby a až opravdu to bylo kontraproduktivní, protože to způsobovalo poškození imiče Boha. Jakoby toto se mu líbilo. A čím víc tebe bude cákat krev těma dutkama, vlastně, tak tím ta tvoje modlitba přijde nahoru těch prvé. Ne, tam šlo samozřejmě o to, všichni to známe, když je pohoda, jak se mě modlí, a když mám chřipku, a když mě bolí zub, a když já jsou unavený a to. Jak to je nesnadný a jak mě to od modlitby mnohdy zažene. No. A tyhle ty techniky, jo, jednak vedly skutečně tady k tomuto, k tomu, aby člověk jako uměl nejenom, aby zažil vítězství ducha nad tělem, ale aby se dostával do těch, řekněme, sjednocovacích poloh modlitby, do těch vrcholových poloh modlitby, i když to tělo musí překonávat uměle. Oni svým způsobem trénovali, jo, třeba něco. Ale jo, tam šlo o to. Ale to nemá jako nic společného, nějakou záslužností. Jasně. Myslím si ovšem, že právě tak třeba se k tomu dostaneme z Kala Paradisi, kdy se hovoří o angažovanosti těla. Jo, tady v tom. Takže taková ta nepohoda umožní, abych byl, a teď bych, aby to bylo dobře porozumět, abych byl intenzivněji přítomný. Možná teď někdo vylítne, ale zkuste tomu porozumět, tam to nejde o žádný masochismus. Jo. Já myslím, že to je teda úplně nový téma a chci k tomu říct dvě poznámky. Taky jsme už to kdysi dávno s našimi gympláky řešili, že tak, jak se dneska říká, no tak proč se postit, je hrozný si člověk, no, ujím utrpení. Ten horolezec, který spí na balkóně, protože se chystá do Himalájí, dělá přesně to samý, no. Trénuje, jo, aby to tohle. Když děláme ty naše kůry na očistu těla na jaře, jo, no, to je postní doba, kterou máme taky na jaře. Samozřejmě, která má plně jiný význam, jaksi teologický, ale to, že si lidi takhle způsobují újmu z důvodu nějakého dobra, no, tak to křesťané už dělají dávno. Ale já jsem chtěl říct ještě tu druhou věc, která to trošičku neguje. Improvizuji, takže možná nebudu citovat přesně. Když se na tohle ptali Terezy z Lisieux, má to v Dějinách duše, tuším,
jak to je, když třeba u té modlitby usnu v tom křeslu, jestli to teda je ještě modlitba a podobně, tak Terezie z Lisieux na to odpověděla velmi kouzelně a velmi jemně a říkala, no tak podívejte, rodiče mají rádi své děti, když skákají a běhají, ale také, když usnou, nebo také, když spí. Jo? Takže když u té modlitby třeba usnu nebo podobně, no tak Pán Bůh má mě úplně jako stejně rád a ty věci fungují a podobně. A Terezie tam v Dějinách duše říká, že to jediné, co je při modlitbě potřeba, je moje dobrá vůle se modlit. Že když mám dobrou vůli, tak mám všechno. Což samozřejmě její pohled v její době, v jejich dějinách duše a podobně. Samozřejmě je to jeden úhel pohledu, ale někdy je to hodně pozbuzující, když člověk fakt je unavený, nebo má tu chřipku nebo podobně, tak Pane Bože, no tak teď jsem unavený a teďka jsem, máš mě takové, jaký jsem, tak mám tu dobrou vůli maximálně. No, je to romantizování modlitby. Jistě, samozřejmě, ale samozřejmě. Dobře. Tak jo, ještě mluv. Já tady mám další přihlášku dotazu, ale řekni ještě věc, kterou máš na mysli. Tady v té první otázce od Petra, tak tam byla žádost, jak se modlit, nebo jak to tam znělo. Jo. A ono to trošku souvisí s tím, co jsme měli ještě v plánu. Dneska, jakým způsobem se učit modlitbě? Učit modlitbě. Jakým způsobem se učit modlitbě? Tady je právě důležitý, jo, už tady v tomhle. Učit se modlitbě znamená vědět, co modlitba je. A opět jsme u toho, že troška teologie nikoho nezabije. A že je potřeba vědět vlastně, jak tu modlitbu si umožňují. A tady existuje, a já bych ji chtěl připomenout, prastará instrukce. A takzvaná kardusiánská škola, sešitek nebo knížečka zvaná Skala Paradisi. Sešitek, jo. Skala Paradisi znamená schody do ráje. A je to vlastně asi jedna z nejstarších metodik, jak se modlit. Jo. A je skvělá, no samozřejmě je to něco, co je starý už tisíc let. Jo. To je to ten Eagle Chartres, psal někomu, nějakým kamarádovi, premonstrátovi, tuším, jo, v tom 12. 13. století. A on tam krásným způsobem říká, jakým způsobem se člověk podílí, ale už prakticky. No, ten svatý Tomáš Akvinský, ten trošku tu teorii, ještě o to spravedlnost v tobě tě vede, aby si zdal to, co ti náleží a tobě náleží, ty jsi pro Boha. Takže spravedlnost pro tebe v každém okamžiku je Bůh sám. Tak si to dopřej a dopřej si to modlitbou. Jo, tady tohle byla, řekněme, teorie. Jo. Jo. A teďka ti kartuziáni řekli, a praxe, teďka jak tohle to udělat? V podstatě celý ten výstup, skala, že jo, schody do nebe, schody do jednoty s Bohem, tak sledují jednu základní takovou metu. Dostat tě do situace, kdy ve své touze setkat se s Bohem seš totálně přítomný. Nic víc se po člověku nechce. V podstatě se po člověku chce, aby byl normální. Aby byl opravdu tak, jak má být. Jo? Se vším všudy. S celým svým domem v modlitbě. O tom to určitě ještě člověk už je natolik komplikovaný. Zkusme být, jo, v přítomnosti. Jo? Nedělat, jak říká svatý, budeme o tom třeba ještě mluvit, svatý Augustin, dělej, co dělá.
sjednotit myšlenky. Buď přítomný. Je to strašně složitý. Téma příštího setkání bude čin. Čin. Je to nesmírně složitý. A právě ta skala paradizy je instrukcí, jakým způsobem se svolat ze všech těch, kde jsou. Jo, jak to Teresa z Avily, ty holuby, jak je tam láká, jo, aby přilítali. Jo. Můj modlitevní vstup spočívá přesně tady v tomhle. Svolat se. Být totálně přítomný tomu, který je totálně přítomný. Tehdy zachytím a pochopím. Tehdy budu mluvit jeho řeči. Jo. Musíme na ty otázky. Jedna je tady strašně důležitá a to je jistě téma, které ještě nás čeká, až budeme mluvit o církvi. Tomáš se ptá, jestliže se nám Bůh dává, a to každému tady a teď, mám někdy pocit, že církev tento vztah člověka s Bohem spíše mnoha nevěřícím komplikuje, než ulehčuje se svými složitými obřady, katechezí a svátostmi. Co když Bohu stačí pouze ho vnímat tady a teď? Děkuji moc za odpověď. Nevěřící, ono to zase trošku zaprovokuju. Nevěřící by o našich svátostech a bohoslužbách neměli nic vědět. Jo? Jediným evangeliem, řečeno, jo, kterým se evangelizují, má být život křesťana. Vtělení. Svátosti, bohoslužby. Víme, že ta prvotní církev, a nebylo to jako ze strachu, ale oni na slavení Eucharistie jako nezvali kdekoho, protože by ho to zmátlo. No, to byly iniciace. My sloužíme mše u příležitosti koncertu, prostě, při každém pohřbu. Jo, prostě, a to skutečně jako je schopno lidi mát. Tam by měli být lidé, kteří vědí, co se děje. Jo? Takže možná zklamu, ale snažit se o to, aby naše obřady byly srozumitelné lidem nevěřícím, myslím si, že je docela jako zbytečná práce. Jo. Ale umět tom liturgie, umět ji uchopit tak, aby mě umožňovala to centrální prostě vtělení, tak to je potom obrovské obdarování lidem okolo nás. A tam jsou schopni hic et nunc, zde a nyní, při tomto setkání vnímat dávajícího se Boha. Jo. Já myslím, že ta otázka byla malinko ještě jinak položena. Mně se takhle hodila. Jestli, když vnímám Boha tady a teď, tak jestli k tomu potřebuji tu církev. Jo? Ale o tom ještě bude asi celý jeden díl. Jestli potřebuji církev. Zase, co je myšleno církev? Jo, to je ono. Je-li církev tím, či má být, to znamená Boží láskou k tomuto světu, tak nikoho nepohorší, jo? Ani nezmate. A jako církev, jo? Církev je, jo? Tenhle Boží láska k tomuto světu, je to mysticky přítomný Ježíš, kterého se nám daří mnohdy tak karikaturovat, jo? Že je nerozpoznatelné. A to musíme, je náš problém. Musíme dál. Ale církev je třeba. Samozřejmě. Jo. Jan Sokol říká geniálně, že do kostela máme chodit, protože tam člověk slyší to, co si nemyslí. to je hrozně chytrý. No a že pan farář většinou
přikázání si no, klade otázky, které by nikoho z těch lidí nenapadly a ani nezajímají. To je druhá věc, jo. Ale ne, ale já si myslím, že tam opravdu slyším to, že člověk, když jako si to náboženství ušije podle toho svého obrazu, tak jak si to myslím, tak on je to strašně vlastně pružný a našiju si to na míru a vůbec, že opravdu v kostele člověk slyší věci, které si nemyslí. Jo? A to je, tohle, musíme dál. Jednoduchá otázka, nebo jednoduchá není, ale hodně konkrétní. Často citujete ve své knize i v rozmluvách s svatou Terezí Velikou, Terezí z Avily, kterou velmi obdivují. Markéta se ptá, kterou z jejich knih byste doporučili jako první k doprovázení při pokusech o zdokonalení modlitby? Děkuji a přeji milosti plné vánoční svátky i celý příští rok. To je trošku podpásovka. Cestu k dokonalosti, ne? Ne. Jo? Ale já právě říkám, jak Vojtěch Kodet vždycky jako říká, ty tak cituješ tu Terezu z Avily, já vždycky hledám ty citáty a nemůžu je nikde najít. Já říkám, to mám ze soukromých zjevení, víš? Ale opravdu, jako pro mě úvod do Terezy od Ježíše byl románovej. Já jsem to četl ještě ve Francii. Tam napsala to příjmení měla Eau Claire. No, jestli Margareta, nebo nevím. Ale vyšlo to i u nás, ale tam, a nevím, jak se pod jakým názvem. Tam se to jmenovalo Bloudící, nebo jo, tak Bloudící dáma. A to byla skvělá kniha, ze které opravdu mám ty citáty, ale teďka jako říkám, aha, tak to má z románu. Ne, to byl skvěle udělaný román, že tam byly autentické její citáty a přitom to bylo románové. A to ve mně, bylo to tak skvěle udělané, že to ve mně opravdu probudilo zájem a potom jsem ji přečetl asi, ale doporučil bych tady tímhletím začít a potom ten její životopis asi a všechno, co píše. No ale je třeba vždycky tady dávat pozor, je to svým způsobem odborná literatura, stará 500 let. Je to 16. století, to je Španělsko, důležitý, to znamená jako jiná doba, zvlášť ty věci, tady těch analýz pohybu ducha. Navíc se teda, já to znám od toho otce Jean-Marie, myslím, i žen se jmenuje, Eugène, a ta knížka Je ve Voardie, tak on krásně píše, že Jan od Kříže se snaží o tu takovou tu objektivní pravouhlou realitu, jak to je ta cesta člověka k Bohu, zatímco Terezis a Vili, žena, mluví o sobě, o své zkušenosti. Že tam říká, že ten životopis je pořád, že ještě neumí moc psát, takže odbočku dělá odbočku z odbočky, pak zase vrátí. Člověk se velice rychle ztratí. Tím mě je sympatická, velmi blízká a sympatická. Já jsem v tom vlastním životopise se teda totálně ztratil. Četl jsem ho, přiznám se, několikrát, ale vždycky se člověk musí různě vracet. Mně připadá ta cesta k dokonalosti taková jako nejčtivější nebo nejjednodušší nebo nevím, jo? No a ona tam má takový smysl pro humor, jo? Jako autorku jako jsem měl moc rád. Ten životopis člověče, to bych dal. Vojtěch Kodet, myslím, říká, že nejjednodušší je cesta kniha o zakládání. Že tam vlastně píše, jenom popisuje, jak zakládala ty kláštery, tak jenom tohle. Ty rvačky, jak jsou tam popisal. Dobrý. Musíme dál. Krátká otázka, ale dlouhá odpověď možná bude. Petr Bujnoch z Hukval se ptá, vidíte nějaký vztah mezi modlitbou a moudrostí? Mu unikl asi při našem vyprávění. Kde je moudrost? No, moudrost, tam by bylo potřeba vědět, co myslí divák, protože jo, jestli myslí praktickou moudrost, tedy jo, prudenci, jakožto cnost, kardinální cnost, která je nezbytným pilířem každého
činu, jo, kterým samozřejmě modlitba je. Jo. Pak bych jako řekl jednoznačně ano. Má-li na mysli jinou moudrost, tak bych taky řekl asi, že ano, ale nevím přesně, co tím myslí. Jestli jako moudrost, vtělená moudrost, je Duch Svatý, no tak to je samozřejmě. Do sluchátek jsem dostal zprávu, že máme 3 minuty poslední. Tak otázka, která je dosti banální, ale velmi inteligentní a všichni s tím máme zkušenosti a mě napadá tady jeden citát z Martina Jirouse a z těch jeho labutích písní, kde tady o tomhle mluvím, kde on o tom krásně mluví, že když je mu špatně, tak se utíká k modlitbě, ale jak se potom zase trošku otřepe, tak už se potom nemodlí. K modlitbě jak Františku Liznovi. No. Jinej, ale taky. Jak je možné, že při usilovné modlitbě vím zcela jasně o Boží existenci a přítomnosti? Bůh je zde se mnou a nelze to popřít ani pochybovat. Ale jakmile se chmury a bolesti rozplynou, rozplyne se i to jasné poznání Boha. Eva Motlová z Brna se na to ptá. Jerous tam říká, jak se zase potom trochu osmělím, už se zase nemodlím, nebo tak nějak to říkáte. Já nevím, opravdu nevím, jak je to možné. Vím o tom svý, jo, ale tam je samozřejmě vždycky, jako u každého činu, stěžejní motivace. Jo. Já se mohu cítit jako skvěle a většinou třeba, když něco čtu dobrýho nebo se setkám s někým, tak se mě chce modlit. Jo? Ale je tam něco. Nebo naopak, jo, ve chvíli takového nějakého bytostného ohrožení cítím, že se potřebuju opřít o modlitbu, jo? Že potřebuju najít takový nějaký pevný bod. Jo? Ale potom existují takové chvíle, prostě kdy člověk, a to je právě zase naše pozornost, kdy mu unikne, nebo jeho pozornosti unikne to, čím je zajímavý každý okamžik, Boží přítomnost. A tehdy tak jako nějak jako si... A nevím, jestli jsem odpověděl, ale to mě tak jako... Takovéhle situace nastávají. Mě to připomnělo historku, o které jsem, myslím, nepsal v žádné z knížek. A proč to neříct teďka? Jak jsem se už dávno jednou topil na Antarktidě, tak jsem zjistil, že jsem mariánský ctitel, což bylo docela zajímavý. Tam jsme chytli nějakou prostě strašnou bouři a už to bylo fakt jako dost jako děsivý. Co slíbil z kapličku postavit? Neslíbil jsem nic, ale zjistil jsem, že jsem mariánský ctitel, což jsem do té doby moc nevěděl. Z režie přichází zpráva, jenom ať divákům vzkážeme, že na otázky, na které nebyla odpověď dneska, takže zkusíme v příštím díle. Určitě můžeme slíbit, že se tématem modlitby budeme ještě dál zabývat. V lednu nás čeká neobyčejně zajímavé téma, na které se teda osobně velmi těším. Čin, tvoje vrcholné téma, svatý Benedikt, nejenom Ora, ale možná také, ale především možná přijde labora. Možná přijde i labora. A na to téma se velmi těším, protože to téma jsi tady naznačil a možná v letčem nedovyprávěl v knížce Život je sakra zajímavý. A co popřát k Vánocům? No já rád přeju vždycky, aby Vánoce byly sváteční. A svátek, co to je slavení, že jo, svátek. Mě to krásně vysvětlil ten německý autor, filozof Josef Pieper. A on říká, slavíme tehdy, když vůči tomu, co se slaví, naše nitro řekne ano. Tehdy slavíme. Každé slavení je velké přitakání životu. Tak. Souhlase života. A přesně takové Vánoce
nic asi lepšího nevymyslíme. Milí a vážení diváci televize Noé, děkujeme za vaši přízeň, přejeme krásné slavení, krásné Vánoce a na počest papeže Františka pozdravíme Buonasera. Buonasera. A těšíme se na naše setkání opět v lednu s tématem Čin.